komando jako vyšitý. Arnold Schwarzenegger. Švajcík. Karle, to si měl níst, tohle si měl níst sám, ty vole. Asi to zahodíme. Ne na mě, ty vole. Bacha. Švajcík s rokem, jo, no. Chceš pomoct? Nestříhal. Baráku, pomož Karlovi. Vystřídej ho. Štafeta. Barák to vezme sám, to je v pohodě. Mě to nepust na tu. A mě to nepust na svět dávej. Pozor! Barák, pozor! Baráku uhni, vo. Vyfoď mi tu pazouru. Já ti udělám detail. Vyfoď mi tu pazouru. Já ti udělám detail. Uhni. Vyfoď mi tu pazouru. Máš detail. Ty krávo. Jo, budeme sami tam trpíte dva, ty. Já jsem to neunes ve dvou. Ale... Já mám velkou kládu.